Od září loňského roku probíhal na Dolním náměstí rozsáhlý archeologický průzkum, který stál město více než 5 milionů korun. Ten pomalu končí, takže stavební práce mohou opět pokračovat v plném rozsahu. Rekonstrukce Dolního náměstí byla započata v únoru tohoto roku. Jedná se opět o tu velkou investiční stavbu, která přesahuje částku 100 milionů korun. Opět se jedná o investici, která je z větší části dotovaná prostřednictvím regionálního operačního programu. Nás poměrně dlouho zdrželi archeologické práce, které zde probíhaly až do dnešních dnů. Archeologický průzkum se chýlí ke konci, takže je možno už bez problému pokračovat v řádném harmonogramu výstavby této investice. Jinak já mám pro naše spolupčany, kteří bydlí na Dolním náměstí, myslím si, že velmi dobrou zprávu. Koncem měsíce září bude zprovozněna ta dolní část Dolního náměstí směrem k tržnici. Bude zde několik desítek nových parkovacích míst, které již budou v předčasném provozu a naši spolupčané, firmy, které zde podnikají, již mají možnost je využívat. A znamená to, že bude zprůjezdněna komunikace z ulice Kateřinská do ulice Kapucínská, takže přece to množství těch objízdních trah se trošinku zmenší. Já vím, že to nebude ideální, ale myslím si, že pro zásobování firm, které zde mají své sídlo, se ta situace značně zlepší. Jinak v příštím týdnu zde bude montována velká trafostanice, je to na úrovni domu, kterému se říká Zlatý jelen. Přijede velký jeřáb, který přijede Pavelčákovou ulici. Myslím, že to bude poměrně zajímavá atrakce, protože tak velký kolos jsme na náměstí ještě nikdy neinstalovali. Dokončení rekonstrukce Dolního náměstí je stanoveno na polovinu června příštího roku. Mírný průběh zimy by ale mohl umožnit zkrácení tohoto termínu. Zeleň, kterou nechává vysadit město Strakonice v okolí nové školy, bude stát 1 148 000 korun. Oživení se dočká nejen areál budovy, ale i balkony i nedaleká zastávka. Tím úpravy v této lokalitě neskončí. Výstavba školy Povážská je dlouhodobá záležitost a samozřejmě i úpravy terénu kolem a nejbližšího okolí. Takže co nás ještě čeká v budoucnosti? Naštěstí se nám podařilo získat dotaci dodatečně po té, co jsme přepracovali všechny plány, takže nakonec se ta oblast dočká i kruhové křižovatky. Přitom už to vypadalo, že výstavbu zamýšlené kruhové křižovatky zabrzdí nedostatek financí. Na investici se teď dodatečně podařilo sehnat 11-milionovou dotaci z regionálního operačního programu České republiky. Vyjde nás to levněji, dílo bude rozsáhlejší, ale protáhne se to zhruba o rok déle, to znamená, bude tam ještě nějaký pracovní ruch, ale myslím si, že výsledek bude skvělý a zvýší se bezpečnost i vlastně komfort pro děti, pro rodiče a i pro ty, co tam bydlí. Pravidelné sečení trávy, údržba stromů, případně jejich ořez či kácení, starost o záhony a jejich zalévání. Bez těchto činností se péče o zelené části města neobejde. Především v jarních a letních měsících pak vyžadují zelené plochy zvýšenou pozornost a tu nyní budou mít v rukou pracovníci komunálního hospodářství městského úřadu v Kyjově. V poslední době se množily dotazy občanů na údržbu veřejné zeleně. Všichni jsme zaznamenali, že nebyla úplně optimální. My jsme se domluvili s dodavatelem těchto služeb, kterému bohužel havarovala technika, že převezmeme tyto činnosti pod hlavičku města Kyjova, že si potřebnou techniku dokoupíme nebo obstaráme, tak aby jsme od 1.8. tyto činnosti mohli pod hlavičkou města realizovat. S tím, že jestliže od 1.1. vzniknou technické služby, převezmou se tyto činnosti, nebo budou realizovány jiným způsobem. Jedním z důvodů, proč město přistoupilo k této variantě, jsou úsporná opatření, ale i skutečnost, že některé činnosti mohou zajistit pracovníci veřejné služby, případně zaměstnanci radnice. Srpen je proto jakýmsi zkušebním měsícem. V září nebo říjnu se budou zastupitelé rozhodovat také o tom, jak završit ideu zřízení komunálních služeb ve městě. V současné době výběrová komise doporučila kandidáta na ředitele technických služeb, inženýra Talaše, s tím, že buď v září, anebo v listopadu by zastupitelstvo mělo rozhodnout, jakým způsobem se v
tomto pokročí, jestli bude zřízena společnost technické služby a jak bude naplněna. Já se k této variantě samozřejmě kloním. V této souvislosti se diskutuje i další možnost. Ve hře je stále varianta, že budou služby zajišťovat pro město externí společnosti. O co jde radnici, především je tvrdá a nekompromisní kontrola jakýchkoliv finančních toků a efektivní výkon činností spojených s údržbou města. Sledujete RTčko, zprávy regionální televize .cz. Po celé letní školní prázdniny je veřejnosti otevřeno dětské dopravní hřiště v Jablonci nad Nisou. Podle údajů městské policie, která jeho prostory spravuje, je hojně využíváno a za dopravní osvětou sem dochází jednotlivci, rodiny i organizované skupiny návštěvníků. Dětské dopravní hřiště je pro veřejnost otevřeno každý všední den od 8 do 12 a od 1 do 3. Dětské dopravní hřiště využívá i příměstský tábor Českého červeného kříže, ale i jiné příměstské tábory. Dětem se tady věnujeme, přeci jenom těch úrazů na tom kole přibývá, ten provoz na té silnici je čím dál tím hustší, tudíž ty děti si tady mohou vyzkoušet jízdu na kole a bezpečně nic se jim tady nestane. Tak a nejenom jízdu na kole, jsou i v učebně? Nejenom jízdu na kole, samozřejmě jsou i v učebně, kdy jim ukazujeme těm menším dopravní značky, pracujeme s nima, aby věděli, jaké dopravní značky se mohou vyskytovat na silnici a podobně. Aktuální návštěvníci z řad mladých zdravotníků zahájili pobytem na dětském dopravním hřišti druhý turnus příměstského tábora organizovaného Jabloneckým oblastním spolkem Českého červeného kříže. Přihlásilo se 8 dětí. Dneska se jim budeme plně věnovat na dětském dopravním hřišti a jinak jsou zase připraveny různé aktivity, včetně návštěv různých služek integrovaného záchranného systému. Je vidět, když jste zařadili dopravní hřiště do programu, že dáváte prostor a vnímáte nutnost té osvěty v dopravní výchově. Tak samozřejmě, protože těch dětských úrazů na silnici přibývá, takže je důležitá ta osvěta ohledně těch dopravních předpisů, nehledě na to, že přibývá mladých cyklistů a tak, to dopravní hřiště je důležitou součástí našeho příměstského tábora. Oblastní spolek Českého červeného kříže v Jablonci nad Nisou kromě svých příměstských táborů připravil pro všechny děti z města i jeho okolí také nevšední rozlučku s letními prázdninami. 31. srpna odpoledne se v městském spolkovém domě uskuteční maškarní bál tematicky zaměřený na vodní svět. Jan Štol, televize RTM. Čilý kuchařský ruch, krájení masa a cibule. Právě tak toto vypadalo v sobotu po ránu u vsetínského fotbalového stadionu na Tyršově ulici, kde se konal třetí ročník vsetínského gulášfestu. Soutěžit sem přijelo 15 týmů nejen z Valašska. To je právě perlička, že všichni ne ze Vsetína, ale loni se nám objevil jeden tým ze Slavkova, kteří letos dovezli další dva týmy, takže my máme ze Slavkova tři týmy, máme tam, myslím, jeden tým od Frýdku Místku, z Valmezu nějaké kuchaře, prostě je to takové pestré. Každý tým dostal 10 kg masa, ze kterých musel uvařit 80 porcí guláše. V rychlosti příprav v základu byly u jednotlivých týmů rozdíly. My teprve děláme vývarek, ale už se to chystáme slít a pustíme se do cibulky, my to doženem. Máme dobré vytápění, na rozdíl tady od konkurence, my topíme plynem, takže to se dělá rychle, dobře, tady to doženeme v závěru. Každý ze soutěžících mohl svůj guláš vylepšit libovolnými specialitami. Někdo tam dává víc bobkového listu, někdo míň, to je to krajová záležitost a myslím si, že každé guláš je dobré tady. Trefit se do chuti po rodě. Přesně tak. Trefit se a hlavně lidi, aby se dobře najedli. Domácí ingredience, domácí majoránka, domácí česnek a tak dál a tak dál. Špalová muka. Špaldová. Vylepšili jsme to kolínkem, ale to nikde neříkejte. A hlavně se u toho neopít. Někteří účastníci se vsetínského kuchařského klání účastnili poprvé a do vaření šli s jasným plánem. Tak hlavně dobrou základu dělat a pak už snad to dopadne dobře, no. Nepřipálit, nemáme žádné tajemství, nic, děláme to tak, jak nás to babičky naučilo. I když počasí vaření pod širým nebem moc nepřálo, na výkonech a náladě kuchařů to nebylo poznat. No až na to, počasí je to skvělé. Přípravu jsme nepocenili, jak vidíte, takže výsledek bude taky skvělý. A tyto slova se na 100% potvrdily při hodnocení poroty. Kuchařský tým ve složení Vladislav Chvátal a Karel Jurčík se totiž stali letošními králi vsetínského gulášfestu.
Úsek prevence městské policie Ostrava využívá času prázdnin a uspořádal v Horní Lhotě poblíž Ostravy pobytový tábor pro děti ze sociálně slabších rodin. To oproti předchozím letům trochu je a trochu není novinka. Vždycky se konaly tábory příměstské, kdy děti chodívaly odpoledne domů k rodičům, ale využili jsme toho, že tady děti s náma 5 dnů pobývají i v noci a máme možnost na ně intenzivněji působit. Z našich záběrů snadno poznáte, při jakém programu jsme zastihli policejní preventisty a jejich malé svěřence. Na návštěvu přišli kolegové táborových vedoucích, kinologové městské policie Ostrava. Předvedli se jak při vycvičeních zásahům proti lumpům všech možných žánrů, od agresivních opilců přes násilníky až po zloděje ujíždějícího na kole, tak později i při záchranářští a pátrací. Jak se dalo předpokládat, ukázky práce psovodů a jejich 4 nohých spolupracovníků v dětech vyvolaly naprosto spontánní nadšení. Zejména, když si později mohli sami zahrát na schovávanou 3letým belgickým ovčákem Adonisem. Filozofií tohoto a podobných táborů je umožnit i méně majetným rodičům poslat děti na tábor zcela zdarma. My jsme požádali o grant Ministerstvo vnitra České republiky, konkrétně městský program prevence kriminality, a byla nám poskytnuta dotace, na které se ještě podílí statutární město Ostrava. Letos tedy bylo potřeba více peněz na ten pobytový tábor a jsme rádi, že dotace vyšla. Letní golfový kemp pro děti pořádal již 3. rokem klub Kotlina na svém hřišti mezi Litoměřicemi a Terezínem. Golfové přípravky, která trvá týden, se účastní malí členové klubu i úplní začátečníci. Síly se brzo srovnají a na konci kempu už spolu děti soutěží o první pokořené jamky. Ve škole jsem měla jednoho kamaráda a jeho rodiče mlenský, oni hrajou golf a oni se mě zeptali, jestli jako bych chtěla hrát golf, tak já jsem sem přišla, mně se to líbilo, tak jsem začala hrát golf. Děti ke golfu přistupují především jako k zábavné hře, a tak si sport, který byl v minulosti posuzován spíše jako relaxační sport horních 10 000, rychle osvojí. Většina účastníků golfového kempu se na Terezínskou kotlinu vrátí i na přes rok a z některých možná vyrostou budoucí šampioni. Zásluhu na tom má i profesionální hráč a trenér John Horsky, který může vést výuku v češtině i angličtině. Všichni můžou učit základy golfu, to jsou 5 věcí, co každý dobrý hráč dělá, tak to jsou věci, co učím základy, ale věk je to relativ individuál na každý junior. Ale typicky 5-6 let může začínat, když má koordinace. Přestože se v nejnižších věkových kategoriích ještě nehrají ligové soutěže, i nejmenší děti mohou měřit síly na turnajích. Terezínský klub si tak vychovává budoucí golfové naděje. Co se týče kategorie dospělých, tam jsme v 2. lize, letos jsme si vedli výborně, bohužel jsme o 2 rány nepostoupili do 1. ligy, což nás hrozně mrzelo, takže doufám, že se nám to podaří příští rok, ale samozřejmě teďka ty děti vidíme přibývají každým rokem, takže doufám, že se to budeme zlepšovat, jo, že příští rok budeme moct i v těch dětských kategoriích soutěžit. Závody dračích lodí v Ostrožské Nové Vsi se stejně jako každý rok staly velkým lákadlem nejen pro samotné závodníky, ale také pro diváky. Jednotlivé souboje dračích posádek přinášejí totiž vždycky parádní podívanou. Závod je výborný, počasí nás trošku zklamalo, na to, jak byli celý týden pěkně, tak nám to dneska trošku nevyšlo, ale už se to vyčasilo, to nejhorší jsme zvládli. I přesto, že letošnímu ročníku příliš nepřálo počasí, pořadatelé byli s účastí lodí na startu velmi spokojeni. Právě teď nám jezdí posádky FAN, těch je myslím 15 nebo 16, to jsou místní firmy a okolní, co se necítí na ty lepší. To je slušná účast. Pak máme 24 v mixu, český pohár a ty lepší firmy dohromady. A je 8 mužských, 8 ženských posádek. V závodech se představila také domácí posádka novoveských řezníků, která si nevedla vůbec špatně. My už jsme jednu jízdu odjeli, kde jsme dojeli 3. na 200 na chlapy. Holky jsme letos bohužel nedali a úspěch velký, no. Po dlouhé době v chlapech medaile. 3. místem na 200-metrové trati medailová žení novoveských řezníků ale ani zdaleka nekončila. Draci z Nové Vsi totiž vybojovali stříbro na 500 metrů. Mixovaná posádka brala stříbro na 500 a dokonce i bronz na 2 kilometry. Nejlepší posádkou se v Ostrožské Nové Vsi stal celek z Nymburka, který se na stupně vítězů postavil celkem 6x. Mezi amatérskými posádkami nescházela ani nejlepší regionální loď z květnových závodů Draci z Letu.
ti se hned v první rozjížďce dokázali prosadit mezi postupující. Myslím si, že to nebylo špatné, ale trošku nám to nesedlo, ale dobrý. Jsme spokojení, byla to taková rozcvička, doufám, že příště to bude lepší. Draci z letu nakonec potvrdili své ambice a opět královali mezi regionálními posádkami, když na 200-metrové trati vybojovali třetí místo. Z vítězství v závodě amatérských posádek se radovala loď boxu Těmice před posádkou s názvem Buď lepší.